Existují kouzla děti? Možná jo. Ale já na ně nevěřím. Právě jsem se Harry Pottera holku. A chci zkusit poprvé kouzlo. Ale kazam! Barak je dobrá. Furt to nefunguje. Ta děti myslím, že se vás zklamal. A nejde to kouzlit. Vidíte, ale kazum. Kasy? Asi máš špatnou hulku. Dobrý, co? Zkusím Voldemortova hulku. Tam možná půjde. A mraky nebrat. Já umím kouzlit, ne, neumím vlastně ne. Ale vím, že mám rád Harry Pottera. Co? No to funguje. Děti, tak myslím, že se vás nesklamal.